Mám přejde za chvilku taky. To jezdí každou chvilku a tam už je další. Jedeme, to je naše? Jedeme na Wimbledon a Richmond. A to je naše, dáme to, co stojí v tom tunelu. Ale... A tamhle stojí taky? Nemá ještě povolení, protože... Ten tam taky zůstal stát? Má nějaký moc velký nával. Už jede. A ten co jel teď, ten nám zůstal stát v tunelu. Tě. Je to naše nebo není? District Line, jo, to je naše. To je naše. Když si stoupnem, sednem. All Gate East. This is a District Line train to Ealing Broadway. The next station is Tower Hill. Tower Hill.